Vítejte v Amánu, v hlavním městě Jordánska, v místě, kam všichni asi jedou hlavně za Petrou, Mrtvým mořem, anebo třeba jídlem. Mě ale zajímalo, jaké ovoce teda naleznu během zimy. Přece jenom to není žádná země v tropech a je mi jasné, že i když přes léto tady bude spoustu ovoce, tak jsem neměl vůbec tušení, co tady bude vlastně takhle v zimě. Ovoce nebo čerstvou zeleninu tady nemusíte vůbec hledat. Stačí se normálně projíždět po okolí, třeba vesnicí, městem a uvidíte všude stánky plné ovoce anebo nebo zeleninu. A já Ahmed. Ahmed, nice to meet you, Ahmed. Korona. Na rozdíl od večeru, to tady v centru trošku spí, ale i tak, pokud máte hlad, tak chcete jít někam na snídani a chtěli byste vyzkoušet něco jiného, než třeba hummus, tak vám určitě doporučuji takhle zamířit do centra a zkusit jeden z džusů, protože džus tady koupíte jenom v přepočtu za 15-16 korun a je výborný. Máte tady na výběr třeba cukrovou třtinu, granátové jablko, pomeranče, mandarinky. Můžete si to určitě nějakým způsobem namíchat. Good morning. Do you have sugarcane juice? No sugarcane. No sugarcane. Yeah. Orange, pomegranate, carrot, mango, strawberry. Dát si juice ke snídani asi nebyl úplně nejlepší nápad, protože jsem zjistil, že i když otvírají v 8, tak většina obchodů vypadá si takhle, je zavřených. A ty obchody, které už se otevírají takhle po 8, tak bohužel nenabízejí tu tradiční cenu za 50, ale chtějí po vás 1,50 nebo 2 dináry za juice, takže to jsou takové turistické ceny. Could you tell me this is from Jordan? Bomeli. Bomeli. Bomeli? Bomeli. And those ones? It's not from Jordan as well. Yeah. Only tomatoes. Okay. And pomegranate and the yellow fruit. What is the yellow fruit? Savarjan. Savarjan. Okay. It's citrus. Jordan. Očividně čerství trhy se s ovocem a zeleninou spějí po ráno i v Jordánsku. Když mi říkali, že budou otvírat už kolem 8, tak i v 8:30 je pořád ještě většina obchodů zavřena. Ale i tak tady naleznete některý, kde vám už něco prodají. A můžete si koupit přesně to, co hledáte. Takže například já hledám akorát nějaké kaki, které mi nabídnou za 2 dináry. Po případě granátové jablko, protože to je místní ovoce, které je skvělé. Ještě třeba, pokud máte rádi mandarinky nebo pomeranče, to je zrovna určitě v sezóně, nebo banány. Ale nějaké další ovoce, jako třeba mango a další, ty jsou přebírané z jiných zemí. A tudíž je dražší. Další věc, kterou v Jordánsku určitě nemůžete přehlídnout, tak jsou olivy a datle. Ještě jsem zapomněl na ovoce, které většina z vás asi nezná. U nás nalezneme jenom podobné, ale ne úplně stejné. Může se jmenovat třeba budhova hlava nebo custard apple. U nás mu říkáme cherimoya, ale je to vlastně jiná odrůda. A když naleznete některý, který je na dotek velice měkké, tak si užijete skvělou sladkou chuť. انت مهرونجي بتاخد اشياء بطريقه